Vítám vás vážení diváci u nového videa a dneska se projedeme s Katrem na nové trati nebo nové úseku trati 341. Jdeme na to. Tak. Po nějaké době se zase projedeme na Katrovi a na trati 341. To je správně. Je to nějaký nový úsek, já jsem na něj ještě nejel, takže to bude pro mě premiéra. 40. Takže uvidíme. Tak a jedem. Máme nový modely Katrů, bohužel mi tady nefunguje teda minimálně zvuk brždění. Nevím, jestli to správně, nebo já jsem to ještě nějak nezjišťoval, musím přeinstalovat toho Katra. Potom až bych nikam už tak psal, ale prostě při brzdění se slyším, slyším koncový pískání. Pískám. Má to udělanou pěknou novou píštrku, to se mi líbí, to je pěkná. Ani nevím, kam je to upřímně jako udělaný, takže pojedeme tam, kam nám to tak vystačí. Tak, máme 80. Budeme se koukat častěji na ty rychlostníky, protože, jak říkám, jsem tady ještě nejel. Jdem. Tak, bude to docela zajímavá cesta, už to jako člověk neznám. No, no, aspoň uvidíte, jak to vypadá, když člověk potom brzdí a neví vlastně, co čeká. Ta zastávka je z kopce, je do kopce. Jsou to takové obtížné. Ale tak každý jsme to asi zažili. Já možná dneska budu takový méně aktivní. Uvidím. Pokud se nerozhovořím o nějakém problému světovém, tak budu do té doby asi neaktivní. Ne, ale dneska jsem neměl úplně dobrý den. Nemůžu říct ve škole, ale při školní online hodině. To se úplně nevyvedlo, doslova. Jojo, když on tu je určitě líný a je mi to světlý, tak je to špatný. A to nezabeze, co pořád si tady kvouka do kvěčka, mačkám VZ-ku, ještě se si nezmáčka. Vypadá ta mapa samozřejmě zase krásně, ale tak to už si myslím, že si asi všichni tady na tady těch mapách zvykli. To je teda mapa Vlárcí Plusmej, to se asi všichni všimli, že jo. No, už je to taky docela velký kus mapy, no. To je do kopce, to necháme pod výkonem. Je stejně jako strašný, když si vezmete, že dříve, když jste jeli prostě takhle vlakem, tak jste viděli takovýhle prostě, jo, nějakou pšenici, takovýhle obilí a teď, když jedete, tak 95% všeho tvoří pouze řepka. To je krásné. Všude jsme vykáceli lesy, jo, to je zase ta ekologie, jo. To funguje. Nám nevadí vykácet les, aby jsme měli řepku a mohli jezdit autem, ale to auto nám strašně vadí. Začal od začátku, tak myslím, taky to nebylo úplně špatné. Vidíme to za hukové zastávka. A tak my jdeme celkem malou rychlostí, takže. Že bude zastávka. Takže bych to s tou brzdou vůbec nějak nepřáněl. No i zbytě zastávky by mohly být i další, já jsem, že to jezdí velký soupravy. A nejenom Katra Vogon. To je taky pěkně do kopce, jo. Tak se vidíme zastávku. Točku přibrzdíme. A to se odbrzdíme. Nezvyk je z toho, když jsem teď jezdil s elefantem a tam vlastně to držíte, vlastně to Dčko, jako by vám to brzdilo, že jo. Tady to tam jenom zmáčnete a ono to tam najede. Tak jsme tam celý. Jo, jsme tam celý úplně v pohodě.
Koukneme se z okénka. A přitom, protože nic neslyšeli, že jo, slyšeli jste až potom prostě jenom pískání špalků, ale nic více moc nedalo poslouchat. Tak, a teď vlastně pořád zapínám nahrávání. Pak jdem. Dějte, zavírejte krám. Tak, nám začne pískat. Můžeme počkat správně, až nám se všechno zavře a teprve teď můžeme vyrazit. To, že nám kontrolka zasne při pískání, je jakoby chyba, ale já si myslím, že ono to asi jinak nejde jakoby naprogramovat. Jo. Že vlastně ono se to bude odvíjet podle toho, kde vy vlastně přerušíte nástup cestujících a v tu chvíli zasne kontrolka. Nevím, že se tam dá programovat, že to už to bude svítit ještě dalších 10 sekund potom, co se vy zavřete dveře. To já nevím. No, takový těžký, jo. A teda přiznám se, že tenhle ten úsek trati už není prostě tak hezký jako ta původní vláda. Už je to jako, ono to asi je v reálu, ale jako by nemyslím to teď, že nejhezký tady jako mapa je tam krásně, že jo. Ale myslím to tak, že, myslím tady panu Hradlařovi, myslím to tak, že už, myslím to tak, že jakoby, už tady máte dvě koleje, jo, je to prostě nějakou už to je nějaká pohoda, když jste se pořád tam není po horách, takhle do obloučku, šplhali jste se někam, jo. No, už tady je taková klid záživný, ale aspoň tu jedete nějakou dobu. Zase tam jste pořád všude stavěli. Rozjet, zastavit. A zase jako na naučení se ježdění třeba s patrem, tak to bylo docela dobrý na ten úsek. Nebo s tím Regio Spiderem. Tady je kopečka, taková je na ovno místo. Ale to z jedné strany jakoby trošku, no to jste rovně, no. Trošku do kopečka, že to do výkonu musíte dát a nechat to tam, ale úplně se vám to jako nehodí, no. Jsem si říkal, že nevím, jestli vezmu na to nějakou velkou soupravu. Tak, ale už máme další zastávku. Tak jako já tady to území vůbec neznám, jo, jsem si v životě nejel, takže nevím úplně, jak to tady tak jako funguje, jak jsou tady ty zastávky, jak to je tady v reálu. Já říkám, až vidíte trek tady naše, teda jde okolo, tak to a bude videí. A prostě nic neslyším. A to je jak z řidičáka, tak z toho motoru, jo. Takhle by to mělo vypadat. Jo. Měkké dobrždění. Žádná náma. Ano. No a my vyrážíme na další velký kus. To bude docela dlouhá cesta dneska tady, jak to tak vypadá. No jo. A tak jako trať je to i tak hezká, takže proč ne? To je hezké odpoledne dneska i venku. No. Já hezké odpoledne teda nemám, ale to je jedno. Tak, není špatné se svést na takovéto trati. Vyřeženo, protože je to krásné. Se svést na takovéhle trati. Jednou taky. Tak. Tady pak máme vlastně hodin normálně. Půl třetí. Už máme půl třetí. O, toto letí. Tak. 80. Jsou 3 hodiny od toho, co jsem se nasral, tyjo. No, a pořád jsem nasranej. Ha. Jak jsem už říkal, jednou vedu. Nikdy nechoďte na SPŠM. Nikdy. A myslím, že na SPŠM prostě jo. Nikdy. Nejhorší vaše rozhodnutí. Za svůj život jsem provedl hlavně dvě nejhorší rozhodnutí. První bylo na tu školu jít a druhý bylo vzít se jako maturitní předmět matiku, když jsem angličtině. Tyhle dvě věci, když neuděláte, tak myslím si, že možná budete spokojení.
mrkneme tady, tak a jdem. O, to je nádhera, co? Ještě, že máme tu automatiku, ta automatika nám tady docela helpne. Víte si to jezdit na ruku, vidíš, mě by to zbarčilo třeba tady taky bavilo. Děti strašně, když se vezmetek. Naše krásné slavné se žije docela. Zpráva žalostné dopravní cesty nebo spolek žabařů. Vyberte si, jaký název chcete. Tak jak se jako udělá bezpečnostní předpis, jo? Před pár dní vyšel nový předpis a má zlepšovat bezpečnost železnice v České republice. Co byste si pod tady s tím představil? Já bych se třeba pod tím představil. Nějaké snížení třeba pracovních hodin, prostory vedoucí nebo nějaká úroveň zabezpečení a tak dále. Tak víte, jak se zlepší bezpečnost v České republice? Že se napsalo, že v České republice může jezdit jakékoliv vozidlo, které je schváleno Evropskou unií. Skvělý, co? Takže k nám sem přijede jakýkoliv soukromník s jakýmkoliv šrotem z někde z Řecka, Bulharska, já nevím odkud všude. Přijede. To, že to nebude mít vysílačku na český systém, to, že to nebude mít český zabezpečovat, to je všem jedno, ale že to lepší. Tak to je to zlepšení zabezpečení. To je tak nelogické. Samozřejmě, kdo tohle co udělal, že jo? Dějí to slavní politici, kteří tomu rozumí naprosto perfektně, jo? Ty prostě už odřídili 20 let vlaků, tak ty rozhodli, že je moudré řešení, aby u nás jezdilo úplně všechno. No, ty vole, to se člověk zblázní z tohohle. Taky už jsem četl, že katři mají jít do šrotu postupně. Což je smutné. Myslím si, že možná někomu to vadit bude, ale on to jinak jako šrot. Má no tako takhle. Katr má jednu neuvěřitelnou výhodu. Je to strašně spolehlivý. Jo, co jsem já slyšel, tak prostě... Když všechno zklame, tak prostě katr jede. Takže to bylo neuvěřitelně spolehlivý, ale jinak to bylo prostě strašně na jízdu. Když je vtipný, že jako s tím způsobem drahy nemají co místo toho, jo. Když to tak jako vezmete, jo. Já myslím, že sice mají být nějaký nový jednotky, ale jako... Prostě není zas toho tolik. 80 je tady furt, tady jsou teda těžké rychlosti, to je 80. Ale jako na to je ta tady dobrá, naučit se jako jezdit, když to je prostě třeba někdo začátečnický. To není tak špatný. Nějaká nová stanice v tunelu? Mohou to jenom. Víte, to jsou stanice zase, hele. Dvě zastávky. Nevojice. Nesovice, tyhle ten... Brankovice. Nemotice. Tyhle, skončí tu nějaká zastávka na něco jiného než IC? Jestřávice. Bohuslavice. No ty vole, kde to jsme? To je jako trať z Plzně do Budějovice, taky Horažďovice, Strakonice, Číčenice, Ražice, všude taky IC, tyjo. My máme těch IC měst, tyjo, tři prdele teda, no to je 70, jo, no to poškodíme, no to na to kresl samo, to musíme brzdit. Jo, a ještě udělám tady jednu recenzi, nikdy si nekupujte klávesnici Canyon, nedoporučuju. Já měl jednu klávesnici, ta byla dobrá, ale bohužel jsem se jednou nasral vyškupsný kabel, nevím jak jsem to dokázal, ten kabel je tam dosti napevno a prostě já jsem ho vyškup, už jsem ho tam nedal zpátky. A tak jsem dostal tuhle tu druhou, jo, která má jako docela problém, protože vedle klávesy F12, kde většinou bývá print screen, scroll lock a ještě nějaká věc, tak místo toho je tam power, sleep a wake up, to znamená věci na ovládání počítače. A samozřejmě už se mi xkrát stalo, že jsem... Už můžu mít 80. A už se mi samozřejmě xkrát stalo, že jsem chtěl dát print screen, něco musím také vyfotit, že jo, vláček, tak se ho vyfotím v nějaké hře, kde prostě nemáte F12, jako na Steamu. Chtěl jsem dát print screen a místo toho jsem vyfnul počítač, jo. Blbý. Prostě tu klávesnici navrhoval debil. A ještě. Udělal tak nekvalitně ty písmena na té klávesnici, že já ji mám jak dlouho, půl roku? Ne, to dí, asi rok. Asi rok jí mám. Ale už tam nevidím polovinu písmen, jo. Ačko nevidím, Dčko nevidím, Včko nevidím, Nko nevidím, Mko nevidím. Jako jsou to ty písmena, které člověk používá, že jo, jasně. A teď můžeme dát ikonu dolů, že rozkupce, co? Jo. A těch písmen neuvidím za chvilku více. Rko to už taky skoro nevidím.
Vlastně nevidím vůbec, už toho už je péčko takový. No. Jako ono je vtipný, že Včko, Nko, Mko, že jo, to jsou ty klávesy na Steam, ta Ačko, Dčko, no všechno ostatní. Nechápu už to Rko, že Rko se skoro nic nepoužívá teda, ale dobře. Zde se to z toho smilo. Tak je zajímavý, když jsem teď sestavoval ten nový komp. No. Tak bylo docela zajímavý, že prostě nenajdete pořádně nějakou pěknou myš. Já mám vlastně na druhém kompu, tam mám Logitecha a ta jako pěkná myš s tlačítkama. Jo, že už jsem naučený třeba prostě do Battlefieldu a Crysisu prostě používat tlačítka na myši. Ale prostě žádná myš nemá ty tlačítka tak, aby je měla tak, jak já potřebuju. Zároveň, když už nějakou najdu, tak zase je odporná jak prase. Nenajdete prostě myš, to je nedostatek myší. Jak teda, jako co musím říct, že Cutter je sice výborný, jako mě se s ním jezdí krásně a mám ho rád, ale na druhou stranu teda s automatikou si tady nikdo moc nevyhrál, jo. To když si vezmu, jak Elefant funguje na automatice, SO a Pershing a podobně. Tak teda, ten Cutter si moc nevyhrál, jsem, když jedete do kopce, on zjistí, že je 60, tak vám to schodí a přibrzdí to. Kdyby to jenom schodí, tak to je ještě dobrý, on najde do výkonu, jak má to ještě přibrzdí, on to spadne na 50 a jezdíte stejně na ruku. Jakou se ta automatika vůbec nefunguje. Tak. Na jsme ve stanici, co to je tady za provoz? Trošku to přibrzdí, ne? Trošku víc. Trošku víc. Very bary. Povolíme to. Máme tam krásné místečko i vzadu. Takže to vyvěsíme. No, takhle, co to by šlo. A vlastně jenom se udělat takhle, že jo. Pískneme, světla dáme do. Takže to je posun. Měl by to být posun, ano. Tak, dáme se to takhle. Počkám, jo, plnou automatiku. To máme, to dozvíme. A jdem. Takže postunovací rychlost 40. No to je asi pořád skupce, co oba ne. Přiměl jsem tého skatera neubížděl takhle soupravu, no, to bude hodně dlouho. 80-ková výjevka, wow, zajímavý. Máme tam volno 80, proto to musí být 80-ková výjevka. Bych ani nečekal. No jo, no, co se dá dělat? Ty vole, já tomu přidám a ono mi to znovu zařadí, no to snad není možný, ty jo. Teď poplutete. Jo, to byl pěkný zvuk zase stopu. Tak si to přidáme, otevřeme dveře, takže zavřeme a otevřeme, tak.
Tak, tohle povolíme. Zabrzdíme. Shodíme, přejdeme a máme hotovo. Tak jo, pro dnešní video je to, vážní váci, už všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí dnešního videa. V popisku budete mít odkaz na skvělého Discord bota, který je prostě peckózní, takže ho můžete si stáhnout nebo pozvat svůj Discord server. No a děkuji za zhlédnutí tohle videa. Mějte se, čau čau.